Zdravíčko přátelé, přeju vám krásný den a vítám vás u Subnautiky. Dneska, ač tady máme nějaké volání, respektive nějakou zprávu, tak ji budu ignorovat, protože dneska máme úplně jasný, jednoznačný a přímočarý úkol, a to dostat se do Aurory a Auroru vybrakovat prostě úplně do posledního šroubku všechno, co se nám bude hodit, pak vezmeme a buď si to odtáhneme domů, anebo zařadíme do databáze našich vědomostí. Jo, to je nejví, ne? Dobrý, jo. Já mám pocit, ale že bude takovou pomáhat. Bude asi špatný. Protože ve tmě se obávám, že přístup do Aurory jen tak nenajdu. Vím, že to tam je úplně na prd. A pamatuju si to z minulého hraní, že když byla tma, tak se to hrozně blbě hledalo tam. Tam je takový našikmo ponořený plech. A poměrně snadno, když nevidíte, se dá přehlídnout, no. Že pokud nám skutečně padne noc, tak já prostě to na chvilku zapauzuju, to nahrávání, a budu pokračovat, až když bude den. Zkoušám, že to fakt jako, ale asi děje, co, ta noc. Možná ne, tak zkusíme. Hele, ale jo, jsme v hloubce 17 metrů a je tady opravdu až ponedřele velká tma, to už mi přijde prostě, jo, zpívá se, hejte se, tak já prostě počkám, až bude den a je to. Ha, jak vidno, už se nám rozednilo, čili já se pokusím dostat nějak rozumně rychle do Aurory, kdyby ta cesta byla složitější, než očekávám. Ale jo, tady se to plepe teda. Tak to šmiknu a přihlásím se prostě rovnou z toho místa, kde se do Aurory leze. Bylo to složitější, než jsem čekal. Opět jako po každý jsem to přejel. Ale poměrně rychle jsem se zorientoval. Říkám, no ve tmě prostě nefakt není sranda to vůbec najít jako. Jo, to je ono, tady to. Tak, krása, takže tady zaparkujeme, jsme v bezpečí před Leviatanem. A jdeme na souš. Strukturální integrita ladě je nízká, protipožární vybavení je. Já nemám hasičáky, já tady budu potřebovat hasičáky, sakra, určitě. Úplně stopro. Oni tady možná nějaký jsou v těch bednách, nebo ne? Baterka. Za jiných okolností bych byl za ně rád, ale v tomhle případě to úplně zase taková výhra pro mě není. Hele. Jeden pryč. Druhý pryč. Pak jsou další kluci. A mají tu tady jich je, ale pak je tady spousta mrtvol, asi to vypadá. Takže ti to mrchožrouti, kteří se ale nebojí zaútočit i na živou lidskou bytost. Tak tady mají. Kde je? No jo, obsahují lidské tkáně, no to. Jsem to říkal, no, že. Že jsou hladoví tyto tvorové. Jojojojoj, šlápl jsem na něco horkého. Hele. Tak. Pryč s ním. Ale hasicí přístroj. Lékárnička. Na těch hasičáků budu potřebovat vlastně docela rosty. Mám takový pocit teda, no. Jinak to tady asi nechám úplně v klidu hořet prostě. Aha, systémy Aurory fungují na záležitý systém. Nelze vzdáleně stáhnout data z černé skřínky. Čili budu potřebovat nějaký přímý přístup, že ano. Jestli tomu dobře rozumím. Hele, opuštěné funguje. Tak ten provizní hodně, to už máme, tak to není potřeba. Není potřeba, ale... Dá se to proběhnout, ten oheň, že bych si jako poradil bez těch hasičáků, tyjo.
Au! Přece jenom, jsme se někam dostali. Já se podívám rovnou na to PDA, co jsme našli. To budou tady někde asi stažené soubory. Záchranný modul 6, souřadnice vysílání. To není ono, to určitě není ono. Záznam prostředí. To je něco jiného. Monitorovací stanice, stanoviště Aurory. To je nějaký záznam z toho, že naskenuje něco divného. Vypněte ten záznamník. Dobře. Tady je opět to, co se dělo na lodi. Zkrátka dobře ztroskotali, že jo, co se bude vykládat, no. Myslím, že tady dole umřu. No jo, no. Záchranný modul 13, dobře. Veřejné dokumenty, jo. Haltera vypouští Auroru. Jo, to je o tom, že prostě slavnostně se vysílá obrovská loď, jo, samozřejmě. Pak tady je nějaká sociální záležitost. Pokročilé technologie, čumík přinášející enzym. Jo, to je prostě jenom ten, že jakoby roznáší teď buď nějakou nemoc, nebo něco léčivého. No, to pak uvidíme později, jo. Tak hele, další PDA. Stažené soubory, moje poznámky. Tak jsme nakonec v otevřeném prostoru. Blablabla, celá galaxie. No, jo, to je. Hele, 1454. Kód ke skladišti. To už zní dost použitelně. Plakát Brown na souši. No, hele, vezmu ho. Ale je to jenom vyhezkávací záležitost a v případě nutnosti to prostě vyhodíme. Yeah. Au. Ty vogo, no to vezme docela hodně zdraví, ale teda. Já jsem ho zahodil. Asi jo, co? Tu lékárničku, ne jo, ale tu lékárničku. Tak, tohle jsme teda vyřešili. Teď pojďme dále tudy. Máme nahoru se zjevně dostat nedá, to mi asi... Tyjo, tady fakt není moc světla, ale teda. Jo, počká, tady vlastně... Přijde ke slovu... A bylo takhle stranou. No, hele, pomohli jsme si nakonec přece jenom, tyjo. Sice to není úplně jednoduchý, ale... Hlavně, že jsme dosáhli svého. Tak, pojďme pokračovat i dále. Je to skladiště, toto. Kolik to tam psal, ten Bechtel? Všichni poškození Aurory se neschoduje s žádnou poruchou nebo známou útočnou technologií. Oh. Okay. Tak hele, 1454. Myslíme to. 1454. A fungovalo to. Takže jsme ve skladišti. No, výborné. Pojďme rychle. Pokračovat i dále. Co tady máme? Jídlo. No, proč ne? Taky obrovský výboje, ne prostě. Tady to osvětlení, aha, to stejně není aktivní. Je, jak je ta přijala ta baterka, to je prostě božo. Tak. Co pak tady, tedy zdali tady, něco máme? Protože pokud vím, tak tady to nejdůležitější, co musíme získat, je ten oblek, jo. Nebo ten ne oblek, ale ten skelet vlastně. Exoskelet asi, nebo tak nějak, nebo no spíš to prostě ten Brown. Ale voda, to je dobrý. Jej, taky dobrý, že je soubory, to dáme se na to. No jo, já vím. Tak hele, kde to bylo? To bude asi tohle z toho, to jsem ještě nečet, čověče. Je to takové vtipné, ale prostě jo. Pro nás to teď úplně nemá význam. Je to nějaký záznam prostě z činnosti na lodi. A tady jsme vlastně de facto viděli. Tak to prohlídeme ještě tady okolo, ale asi to nebude úplně... Ou! To jsem si nějak neohlídal. A nebo to byla... Je, která se prostě musela... Vogo! Tak hele, otevřeme zásobovací bednu, sebré předně. Opět tyčínka s jídlem.
Tak, no ale to se nedá se nic dělat. Musíme do vody. Jo, světlo. Tak, další bedna, další tyčinka, určitě jasný, prostě úplně opět. V podstatě neužitečný. No voda jo, a přece jenom, je toho jídla tolik nepotřebuju. Ale voda, ano. Je, hele, opravátor, ale ten já mám, přáteli. Tak, hele, já jsem si vzal sebou totiž docela dost rozumně vše, co bych mohl potřebovat. Takhle, a jdeme opravovat. Je to teda rozflákaný úplně na hadry, protože 1% to byla hodně malá integrita. Tak, otevřeme si dveře. Nechci zavřít dveře, když jsem prostě jenom dostal. Tak, ještě mi záznam VR oblečení. Jo, to je taková ta hra, nebo co, že jo. Hele, novinka v tom. Frekvencí motu, tak to ne, to už máme. Tohle, taky frekvencí motu. A vidím, že tady toho vylepšení ponoru, no, vidíte, to jsem ani nemusel dělat, sakra, jo. Bejval, mohl se ušetřit nějaký ten matroš, ale byl to vzor jedna, tak řekněme, že to asi nebylo až tak důležitý. Takže dobrý, tady to asi máme prohlídnutý. Tak a tady je tady ta hrozně kolikaterka, tak kam mám sakra jít? Strojovna? Restance třeba, hele, baterka, ale jo, proč ne, tak musíme takhle obejít ten požár. Opravdu bez kvalifikace, co, já jsem kvalifikovaný až dost. No signal, Kikopsovo vylepšení efektivity, blablabla, beru prostě. Tak a teď jo, tady ho skenujeme. Poškození pláště reaktoru. To musíme prostě opravit, to se nedá nic dělat. Jde na to. Zbývající počet prhlin. Vše opravím a přihlásím se. Úplně stejným způsobem budu postupovat samozřejmě. Jo, třeba tady například druhá. Tu si ještě ukážeme. Tak. Ve vodě vím, že mě budou otravovat tam nějací tvorové takový, ale to nevadí, to vím, že zvládnu. A říkám, až bude opraveno, přihlásím se. No a zbývá nám ku opravě poslední trhlina, tak aspoň budeme zvědaví, co se pak stane. Možná nic moc. Radiace klesá, no bezvá, takže to bylo dobrý, to se nám povedlo rozhodně. Vylezu sem, zbůh, tady je jako vedro, jo. Rychle lékárničku. Já jsem tam jednu lékárničku zahodil, prostě blbeček, jo. No. Ne, tady prostě nic není, škoda, no. Je nám řekne? Ne. Dobrá. Tak se vydáme dále. Tady je nebezpečný, všude padá nějaký bordý let, jo. Vezmu si světlo. Ať něco vidím. Vypadá to, že už tady nic dalšího nenajdeme užitečného. To není nic než jenom přístup dolů. Hop. No tak. Vlez tam, nechci používat hasičák. Jo. Povedlo se. Já vám dám, že mi tady budete vyloženě vysíratí prostě. Tak a bude se řezat. Přátelé, bude se i řezat, koukám. Takže řezačka. Šup. Bezvá. Navolíme si ji. A jdeme na to. Bože, ty mi tak štvou tady ty, no. Ha, neuvěřitelné. Řezací práce hotové a nevidím vůbec nic.
to tady je koncipované? My jsme se sem vlezli tudy. Tamhle nic není. Tadyhle je, hele, kárnička, super, super. PDA, který počteme hrčakrůna nad vodou. Do vodou nebudu blbnout, ale přece jenom. Ještě někdy něco tady je? Už nic, jo. No, úplný žně, to teda fakt nemlý, ale pravné doky zní jako něco, co mocníky moc chceme, takže to je, řekněme, dobré. No, tady nevím, jestli se jim podaří vyhnout se tomu ohni, každopádně, napiju se, to určitě ano. Teď bychom si měli přečíst, nebo to jsou tady ty, ne, to jsou jenom hlášení, takže to by nebylo ono. Lákavá nabídka. Projížďka. Hele. Moje kajuta. 1869. Výborně. Je. To, že se nedá dostat do duchů. Aha, tamhle se to musí opravit. No, tady se bez hasičáku neobejdu. Ať po celou dobu opravy bych to asi opravdu nepřežil. Tyjo. Takže dáme si. Ivogo. Ale dáme si hasičáček, pojďte na to. Dobrý. Uhašeno. Tak a teď zase místo řezačky prohodíme opravátor. Doufám, že nám bude stačit baterka. Ale mohla by. Tak, opravit? Jo, to je docela rychle, tak to bude v pohodě. Hotovo? Otevří dveře? Wow! To je ono. No, tady už jsou ty obleky. To tady všechno tady hoří a stejně tady není vůbec nic vidět. Tak jo. Kdy to? Úplně ani nevím, kam přesně se mám. Ale já to nepotřebuju úplně se dostat až k tomu ohni vyloženě. Takhle vezmu si ten skenováček. Proč? Já se ptám proč. Je, hele, fragment pravní. A podíváme se, co, kolik toho máme, jo, z toho. By tady už někde měl být vyzobrazený. Nula z 20? To bude nějaká sranda. To je novinka úplná, to nevím, že to mělo, vždycky to mělo třeba, já nevím, já myslím, že ten Prawn měl asi 4 části, že měl trošku víc, než bylo to ostatní, ale 100% neměl 20 kousků, jako jo, to mě přijde úplně šílené, kde to sežení. 24, no proto ty vogo, tak to byla nějaká chybička, tak to je v pohodě. 24 je něco, co už jako jsem ochoten akceptovat. Tak. 3 ze 4. No. Je všecko? Nic nedáte, jo. To já to posvítím. No ale sakra, vypadá to, že toho tady fakt nic není, jo. Teď ještě, abychom se dostali tamhle. Tam jsou, myslím, ty kajuty. Pak polezu tady ještě do toho podvodu, to vím. To bude se nějaký chyby v grafice úplně, to jako, nevím teda. Úplně já právě si nejsem jistý, jestli to bylo i dřív nebo ne, no. Ale voda, je vlastně jako relativně, neříkám vzácnost, ale jo, jako hodí se. Kolik jí mám ty vody? Jo, to je jenom obyčejná voda, filtrovaná. Aha.
tak tu mohu brát relativně bez omezení. Tak to je automat. Ten asi úplně nepotřebuju. Hele. Už ten je PDA. Dnešní menu? Předkrm. Aha, to je prostě jenom výpis, jaký tady měl jídlo. No, nežili si špatně, no, nežili. Dejte si, já tady si oskenuju ten půl. Tak. No, je to sice pravděpodobně jenom vyhezkávačka, ale prostě, no, co? Kulatý stůl nic, nebo tak? Vypadá to, že tady skutečně už ničehož dalšího užitečného není. Je, počkat, teď by tady ještě zasvítil jeden. Police. Zvláštní. Ale, proč ne? Tak světlo. Bude pokračovat dál teda prohledávání. Židle, nic, jo, tady, nic, dobře. Takže tady jsme byli. Tady to je uzamčené a to zcela a naprosto definitivně, tady taky. Oheň to vypadá, že bude obejít. Tyjo, tady toho je, hola, ale teda. Kajuta 7. Jo, to je to, dvojlůžko. Ne, jednoduško. Takže postýlka prostě. Šup, proč ne? New blueprint acquired. Taky jednoduško, taky jednoduško. Lehce si posvítíme, aby jsme náhodou něco nepřeto. Je, hele, PDA. Přátelské vztahy. Integrating new PDA data. Plakát moře, dobře, beru. Jak říkám, už tak ho prostě zahodím a to, jo. A teď si nejsem jistý, jestli se do tamtý kajuty dá dostat nebo ne. Ale za... Já jsem se bral celé zavazadlo, jo. Je lékárnička, to beru. Pak tady máme dobrého. Baterie. Ale vlastně proč ne? Říká ji pak můžu zahodit. Plagát, zase neberu opět. Tady to nevím, jestli budu schopný s tím hnout. A navíc, i když s tím hnu, otevře se to vůbec. Já to zkusím, hele. Zkusím si sem dát takhle propulzní dělo. Na vodí. Ne, vypadá to, že vůbec s ničím nelze hnout, takže to bych se zbytečně namáhal, prostě tady klikal jako šílenec a nebylo by z toho vůbec nic. Tady mě mrzí, že je tady hodně toho ohně, no. Tak troška mi ještě dokonce zbyla v tom hasičáku. Zase světlo. Voda, jo. Už ani nevím, jestli mám brát. PDA, brožura, altera. Ale myslím, že to je k ničemu, že jo, samozřejmě. Vedínce bude také něco jistě neužitečného. Ano, je to pravda. Zavazadlo. Baterie, aha, už mám plný inventář, no tak to je ono, no. Hele, obyčejná taška pro přepravu osobních věcí, tak já to zkusím dát takhle. Vypijeme dvě vody, sníme jednoho nakládaného Reginalda, tím si, jo a hele, vezmu si lékárničku, takže jsme si uvolnili nějaký prostor, zavazadlo v tom, ve volbě mám, takže se podíváme, jo. Jo, já ho můžu jenom položit, a tak to je opravdu k ničemu, ale teda... Jo, otevřít úložní prostor se dá, no... Nebylo v něm nic, takže zkusíme to druhé. Zahodil obě najednou. Tak byly asi obě prázdný.
Nebo si mi zahodil někde, kde jsem o tom ani nevěděl. Hele, hele, otevři důležitý prostor, ano, to je ono. A tak nic. Obě prázdná zavazadla, takže skutečně úplně k ničemu prostě, úplně. Ono teda takhle, asi se tím dá předá... Kolik to zabere v inventáři? Zabere zavazadla. 4 sloty, no to je skoro to samé, co má, ne? Vlastně ne, 9 mělo, že jo, 9. Takže bych jako mohl si to odložit, naházet do... A to je složitý. To je složitý. Tady jsme už zjevně byli. Tak a teď jsme zase na tý... Jo, jo, tamhle už jsou ty doky. Takže jsme zase opět na ty křižovatce. Takže... Teď můžeme jít Ersten sem. Světlo. Filtrovaná voda, to už ani nebudu sbírat. Já si jenom podívám, jestli tady bude přístup do toho... prostoru zavazadla není, dobře. Při těch zavazadel tady je docela dost, ale teda. Hele, otevřít úložní prostor. Nic, dobrý. Jo, všechny prázdný, jo. Plakáty už brát nebudu, tam ty asi dokonce budu nucen zahodit, si myslím. Tak, podíváme se na tu zprávu, jo, od té kajutě, tam bylo to číslo. Jo, tady to máme. 1869. Tak to tady zkusíme naťukat. 1869. Oh, je to. Výborně. Čepice. Jo, nechci čepici. Tak, tady máme. Odpovědné autonomní stavy. No to víte, že jo. Hele, ale dvojlůžko si oskenujeme. Který má prvnicíma. Zase světlo. Tak otevřeme, sebereme nějakou úplnou blbost určitě. No, voda jasný. Akční figurka, ani to nechci. Ale vezmu si lékárničku, to už je... Polici... No, hele, pozor, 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 větší police. Výborně. Tak tohle bylo už přece jenom pro radost. No. A teď by to chtělo nějak projít tady, no. Nevím, jestli to budu muset uhásit. Asi ne, to proběhnu. Hele, dobrý. Kajuta. No a tady je kapitánská kajuta. Do té prostě nemám vůbec přístup. A mám pocit, že se mi ještě nikdy nepodařilo najít. Od toho... To je slot, jo. Kdyby někdo z vás věděl, kde to heslo je? Rád se nechám poučit teda, protože já to asi hrát nebudu, ale to škoda, protože v kapitánský kajutě by mělo být jako dost... Teď zkusíme... Aha, já jsem tam dal... Takhle. 1, 2, 3, 4. Nejtypičtější heslo. Nefunguje, dobře. No ale zkusili jsme to sympaticky, si myslím. No tak to je ale škoda, no, že to tady teda takhle den jde, no. No nic, takže můžeme pokračovat v průzkumu, ale dále, tadyhle u těch doků. Tak, zase se běhneme dolů. No, spíš se skáčeme. No, trošku mě mrzí, že ten oblek ještě nemám celý, nebo oblek. Ten, no, ale jo, suit, tak je to oblek. Je, hele, hele, nebudu ho mít úplně nekompletní, protože tamhle... Přátelé, vysí poslední kousek, si myslím. No. Jo. Super, takže vlastně to hlavní, proč tady jsme splnili. Tak já vyměním baterku asi, protože energie 1%. To je prostě hodně málo, že jo. Tak dáme tam plnou baterku, výborně. Tak. Něco jsem nafotil, pak něco vyberu, možná uvidíme, nebo bude třeba něco lepšího, uvidíme. Tak každopádně, hele, jo, asičák, výborně. To chceme
Moc a moc. A teď ty logo, kudy se tudy plavalo, že jo? Ono to byla taková docela spletitá cesta mezi těma úplně elektrizujícíma drátama. Já tady se nadechnu zase. A hop, jdeme pod vodu. Tak tam tady spadl ten bordel. Ale to je prostě vlastně nebezpečné prostředí, no. A kdyby se tam dalo dostat. No hele, tady jde, to je ono, to je ono. Velký exploze furt, jo. Tak, tady je tam nikde nic není, je tady v podstatě jenom cesta nahoru, ale že tuto chvíli docela stačí. Hele, tadyhle je nějaká cesta. Je tady úplně pekel, něco se všechno prostě praská a padá prostě hodně, určitě hodně. Ou! A je tady horko, které poškozuje. Tak jdu dolů, rychle. Hele, stáhneme data černé skříňky Aurory. Víš, to by si to chtělo nejvíc přečíst, co? Tyjo, klidu, sákra. Myslím to tady. Jestli to půjde. Nepůjde. Tak, dosáhnu tady jde na hladinu. Tak, takhle, hele. Tak, lalala. Lákavá, blablabla. Odpovědné autonomní vztahy, jasně, buď podporou motivací, blablabla. Černé skřínky, zahájen gravitační prach kolem planety 4546b, záchranné planety, jo, nouzová evakuace, známky života, zjištění v čase T plus 8 hodin. Jedna. To jsem byl já. A monitorovací vybavení selhalo v čase plus 13 hodin. Tak, přečteno. A pojďme tedy... Dále od hradu, dále ježiš, ne? Tak, tohle jsme na kauč vytáhli teda. Nic dalšího tady zjevně není. Takže budu pokračovat úplně normálka dál. Aha, pozor. Takže, prohodíme vybavení. Vezmeme si laserovou řezačku. Tak. Jde na to. Jdeme na to, ať tady neudusíme, že jo? Tady pak mám část, jo, to je tak, 50 minut, je to nic. Prostříhám, co půjde, prostě, no. Tak, jenom kousíček. Nára. Chováme, dáme světlo. Oh, zase kód, jo. Kde mám sebrát, jo, se to je zblázněný s těma kódama, jo. Jsem se asi jen tak... Hele, dostanu možná. Ale stejně nemám kód, jo. Tak doufám, že tady někde, potom třeba kousek dále jej seženu. Co třeba tyto dveře, ty budou asi zavřené, co? Jsou zavřené, řekl bych přímo definitivně. Hele, ale já naštěstí bych měl mít ten hasičák, takže bych tady mohl uhasit. Tak jeden. Vybavit. A jo, porád. Tak rychle, tam tedy nestačí. Dokonce mi ještě úplně nepatrný kousíček zbyl. Uzmílost, co už téměř bez energie. Hej! Tady tam zase budou nějaké nemístné organismy. Tak co? Hele, tohle by možná mohlo jít přeskákat. Výborně! No počkejte, to jsem zase venku někde úplně. No jo, to je cesta ven, hele.
já si tady v tom vyměním jsem udělal nedobře. Takhle, vymění zdroj energie. Dobrý. Pratku. Tak, tady to teda odsuneme takhle dál. Dobrý. Ještě něco dám odsunout, tohleto. Kladíha, tyjo. Tady všechno máme. Ten stůl bych taky jde. Ale dobrý. Dobrý. Takže? Lockskin. Heslo od laborky. Že to je nějaká laborka tam totiž, takže... Hele. Jak jsem tohle mohl přehlédnout, že stáhnu data? Integrating new PDA data. Jo. Bezla. Tak, tady si chvilku odfrkneme, já se podívám na ty data. Přístup do laboratoře 6468. 6468. 6468. Jdeme tam. Tak mu tam asi stejně nic nebude, teda možná, jo, to je jedno. Še... Ne, 9. No jo, protože plavu, tak... To by přišel. 6. Ne! 6. 4. 6. 8. Aha. Je 6, 4, 8, 3. 6. 4. 8. 3. 3. Hů, tak. Zavřeme si dveře. A tady nás nečeká nic více a nic méně než tady. Myslím, že... Integrating new PDA data. Data bank corruption was detected on your PDA. Your technology blueprints have been updated. Aha, to je takhle. Mám poškozené PDA, jo. Hele. Ne, není, já myslím, že to je nějaká rovnou... Nefunkční mikroskop, proč bych ho sbíral? Tak zde... Ničeho už není. Takže ho tak vylezeme. A tím pádem to máme v podstatě všechno. Až na tu kapitánskou kajetu, to mě trošku mate. Teda vůbec nevím, kde bych měl. Aha, pozor. Dobrý, kdybych chtěl říct to heslo, tyjo, no. No. Nevadí. Hlavně, že máme ten oblek. Welcome aboard, captain. Ano, ano. Děkuju za hezké uvítání. Teď si tady uklidím ty... Teď tady mám to ponor. Kyklopsová efektivita. No a dejme tomu plakáty. A to je všechno? Asi jo. Takže budeme dát nabíjet baterky, protože to, jo ne, teď to jsou články. Články, tady jsou baterky. Takže nabitou vezmeme, uložíme tam všechny ty vybití. 3. No to je poměrně dost, třeba například, vidíte. Třeba bych nějaký ten, aby mi to umožnilo tyhle ty hasicí přístroje jako recyklovat. Jestli mi rozumíte. Tak hele. Ještě u nějakého toho přístroje jsem měl fakt úplně šíleně slabou baterku. Ano, to je takhle. Takže takhle. Jerko. A tam navrhnu novou, když ji mám. To tomu jenom jim dávám, že jo. Tak. I tu. Tuhle tu vložit. Bezva nabíjíme tak moc, jak jen to jde. No a příště budeme prostě pokračovat i dál, asi si udělám ten oblek, že jo? Nevím, jestli si mám udělat to repulzní dílo, sakra.
No ale hlavně se budeme podívat dál a dále, protože tady máme ty ještě moduly ztroskotaný nějaký, a tedy, potřebujeme spoustu materiálu, takže ale pro dnešek už to bude stačit, si myslím, to by asi nějak to prostříhám a nebude to snad tak hrozný, takže mějte se prima, jestli se vám to líbilo, dejte mi tam like a u příštího videa, čau.